Dělení číslem 3, strana 16, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Prohlédnu si tabulku, vidím v prvním řádku čísla, v druhém řádku zapsáno o 3 méně. Jak toho dosáhnu? Když budu o méně odčítat, o 3 méně odčítat 3 a sem budu psát výsledky těch příkladů, které sníží tato čísla o 3. Takže příklad 24 minus 3 je rovná se 21. Číslo 21 je o 3 menší než 24. Co budu dělat v dalším řádku? 3 krát méně. Jak toho dosáhnu? Krát méně dělím. 3 krát méně dělím třemi. 24 děleno třemi rovná se 8. Číslo 8 je 3 krát menší než 24. Zkusíme to s třicítkou. Nejdříve zjistíme číslo, které je o 3 menší. O 3 méně 30 minus 3 rovná se 27. Poté zjistíme číslo, které je 3 menší. 30 děleno 3 rovná se 10. Desítka je 3 menší než 30. Ještě jeden sloupeček 3. O 3 menší číslo 3 minus 3 rovná se 0. 3 menší číslo 3 děleno třemi rovná se jedna. Tak, pokračujte buď sloupečkem, anebo můžete dodělat tento řádek, kdy vypočítáte počítáte všechna čísla, která jsou o tři menší než ta vrchní, a dokončíte to tím posledním, kam napíšete všechna čísla, která jsou třikrát menší než tady ta čísla nahoře. Máte dvě, dvě možnosti řešení, tak se do toho pustte.